seděl, poslouchal, psal. Psal na zdi, neuměl to, dělal tahy, čáry, znaky, oni to nečetli. Udělal 3 čáry a nikdo se o to nezajímal. Vytvořil z hlub skupinu čar a oni se na to podívali. Už věděl, co je psát, teď už nepsal znaky, psal písmena. Oni přizvukovali, napsal víc písmen, oni zvučili víc. Napsal písmeno, byla to slabika. Dopsal slabiku, bylo to slovo. Dopsal slovo, byla to věta, bylo to poselství. Oni přišli, četli, odešli. Přišli, četli, zvučili, odešli. Přišli další, zvučili a neodešli. Bylo jich hodně, byly jich dach. Byla jich hromada, byla jich plná ulice. Zebrali se, utekli.
To Michal, že se má léčit, jo. Není vylečitelný tohle, to je piči, to je konec, no to je konec.